Spike už je bez svého modrého oblečku, kluci jsou v pozoru a my můžeme začít. Čaute lidi, tady Jakub Destroj, tam vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes to bude mega tambitý video. Nemůže být hloupý. Takže tam pleskni like, kámo, hnedka ze startu. Červený až potom. Like, klikni na něj, hypni tady tohle video a samozřejmě odběr, pokud ještě nemáš. Necháme to takhle, když jsem se zamotal. Jdeme do hry. Jsme ve hře a dneska nás čeká speciální challenge, Daredevil challenge. Ale než se na ní dostaneme, tak dvě, možná tři takový jenom rychlý upozorníčka. Dámy a pánové, začal jsem teďka zase natáčet více Wubly Life. Dejte tomu šanci, po tomhle videu běžte se mrknout, protože je to super díl a budu rád, když se kouknete, protože budou vycházet secrety, update věci z toho a budu rád, když se kouknete. Další věc. V sobotu nejspíš bude Brawl Talk, takže buďte ready a nejspíš k tomu vyjde i speciální letní merch. Snad se to podaří. A poslední věc, víte, že jsem vyhlásil hodně Brawl Star soutěží i na streamu, i jsem vyhlásil několik soutěží v Pokémoních. Nebojte, všechno vyhlásím naraz, sledujte Discord nebo sledujte Pokémoní videa. Budou další soutěže, takže sledujte pozorně videa a dejte mi vědět do komentářů, pokud byste chtěli zase nějakou soutěž o merch třeba v Brawl Starových videích, nebo třeba něco dalšího. Chtěl bych vám tu podporu těch lajků a odběrů a všeho prostě vracet. Nicméně teďka, ještě než se vrhneme na challenge, tak tady máme shop, tak koukneme, co je tam dneska nového. Wow, player icon, ok, interesting, to jsem tady nečekal, nicméně máme tady token na Blary. Stále mi může padnout ta gadgeta a stále můžete používat samozřejmě kód Destroy Shopu, prosím vás, používejte ho. Děkuji všem za podporu, protože díky tomu vám můžu i dělat ty soutěže, protože samozřejmě ten merch něco stojí, ale když používáte kód Destroy, tak vám to můžu dávat do soutěží. Jak na Discordu, tak na streamech, tak na videích, i na Instagramu budou. Sledujte mě na Instagramu, sakryš. Nicméně player icon se mi líbí, ale nemám teďka gemy, takže když tak si ji vezmu potom, ale samozřejmě pokud budete něco kupovat za peníze, tak mějte kód Destroy, prosím vás. A ještě tu máme jedno překvápko. Oh yes, baby! Speciální skin, teda speciální pin. A vy, co jste sledovali minulý videa, tak víte, jak šel získat a jsem rád, že ho mám a doufám, že většina z vás taky, kdo to stihl. Takže tohle máme a jdeme se vrhnout na tuhle speciální challenge, která je duo challenge, já to půjdu s randomákama a potom se tady javí na tenhle speciální spray, který možná bude nějakou zelenou záři a blikání kolem sebe, to by bylo nice. Ale je to trošičku uleťácký, protože přece jenom jsou tady módy a taky se to jmenuje Daredevil challenge a sice se tam na nás usmívá lepka, ale myslím si, že to nebude tak jednoduchý. OK, tohle je první mapa, Jump Park, běžte si to všichni odehrát, ale nejlíp se dohodněte s kámošem a běžte to odehrát spolu, protože já úplně nevím, jestli to zvládnu, ale snad ano, nicméně půjdu první hru za Janet, dáme třeba první tady tu mapu a pak uvidíme, koho půjdeme hrát a možná potom nějaký otáče na dua, nicméně teď jsem se Squeakem a tady si budu muset dát pozor, abych neodletěl na špatný strany, ale viděl jsem, že no, Squeak to tady vzal trošičku jinou cestou, jiným směrem, ale já to půjdu takhle, abych ho mohl vlastně odpálit, ale ne, Boris to zvládl. Teďka by tady neměl být nikdo kolem nás, takže máme celkem hezký start. Ale pozor, ať nás to tady neodpálí, jak budeme ničit ty česky, je to celkem nebezpečný, ale tady si vlastně můžu stoupnout. Tady je takový safe místo, když si zničím ty česky, takže docela dobrý. A zatím jsme nepotkali žádný jiný tým, takže o, tady jsou i poušny. Kámo, tak to budu docela najetej. A tady ještě jedna bedna a ten El Primo, co tam podskočil někam pryč. OK, dobrý. Kámo, tak teďka jdu na tebe, ale ještě mám stále Talia El Primo. Dobrý, teďka mu dám jeden hit. A nestihl se odpálit pryč, takže dobrý, to mám. Teďka můžu zpátky po těch, který už jsem odpálil, takže paráda, zatím na to vychází celkem dost dobře. Oh my god, Edgar, sedmičkovej Edgar a ještě navíc nabitej. Not good, ale Dobře, tady musím zapnout ulti. pozor, tady je Bonnie. Ne, dobře, tak tohle není dobrý, tohle není. Oh, já jsem skočil naopak. Jo, dobrý. Jak jste se z toho dostali, počkat. Ne, já jsem nechtěl letět tam. Ale jo, dobrý, to mi celkem nakonec vyšlo. Tam byl potion, co jsem viděl. On ten potion nejde moc dobře vidět na těch značkách a tady se Nani snaží spíš utíkat, než aby dočovala. OK. Jak chcete? Tady jdu za tebou, kámo. No, počkej, mi to odpálo pryč. Tak tohle blbý, já musím semka. Rychle. Jo, dobrý, odpálil jsem se. Ne, tohle už nechci. Oh my god. Kde mám kámoše? Jo, on se spustil, ale teďka ho to odpálo taky pryč. Kamoši, odpal se nějakou šipkou. To je Magor! OK, to předtím bylo tak dobrý, že jsme to měli vyhrát, ale tam všichni lítali úplně random a pak mě, bohužel, ty šipky mě zrušily celkem. Přece jenom tady každý má 11. level, takže je to održku, ale tenhle El Primo by mohl zdechnout. Ano, přesně tak, nádhera. OK, tady zkusím, já jsem to nestihl. Ježišmarja, tady musím to nebyť! Dobrý. Tady je zase El Primo, tak to se mi tam...
Hej, a Crowe, on mi to odpaluje, on mi to odpalil už dvakrát, mám pocit ten stejný, že jsem mi v třetím snad odpalil poprvé. Ty kráso, tak tohle je hrozný. Co mě to sílou odpálit pryč? Dobrý, mám ulti, takže si... Dobrý, dal jsem ultimátku, tady je musím nějak sundat některý. Ať tady už nějaký tým chcípne, já už nechci být zase třetí. Tu celou hru jsem neviděl svého teammatea, takže vůbec nevím, kde je. Ale tady je nějaký El Primo. Co mi to teďka odpálilo? Dobrý, dobrý, dobrý. Oho! To si děláš srandu! Okay, hraju s nějakým Číňanem. Ale teďka, tady mám dvě bedny. A potom tady mám tři bedny. Tak to by mohlo být dobrý začátek na win. Tak, děkuji moc krát, máme pět powerů. Teďka tady někdo doskočil a Jackina. Tak to letí rovnou pryč, dobře. Tak, další bedny. Ojoj. Okay. Ojoj. Kámo, tak... Počkat, co? Jsem se sekl. Mě to odpálil někam pryč. Já jsem tam měl poušny. Not this time, please. Děkuju. Teďka tady můžu letět zpátky k tomu. Nádhera. Tady je můj El Primo, který za celou hru ještě nic neudělal. Heril mi to tady sežral, já to šeru. Já mám kámo pauru, tohle už musím vyhrát. Dobrý, showdown! Oh! Moment, hoši, klid. Tak, dobrý, tebe mám, ty kraso, 2160 damage ultimátkou, no už mám 14 powerů. Ne. Oh, dobrý, si tady klidně můžu proletět. A teď je trefím, ne, dobře, netrefím. Tady mám další powery. A potion. Jo, on ještě stane. Dobrý, letím sem, no tak vy už se tam dobíte. Ježiš, ta Eve, ta ještě zvládla. Ne, ty seš moje, bum, nazdar, konec. Konečně jsem to vyhrál. Oh, to je zmatek na těch šipkách, to je hrozný. Jak celé, co mám dostat? Ježišmarjo. Dobrý. Mě to úplně odpálilo někam doleva na mapu. No dobrý, to byl jenom mimoň malej. A tady je někdo, kdo má YouTube channel. Počkat. Ono to odpálilo přede mnou. Já se hrozně soustředím na to, kam běhat. Až normálně zapomínám na to, že mám kole toho celé ty video. Počkat, tak ty máš moc power, kámo. Ne, tady se schovám. Tak, pojď sem, jo, dobrý. Dobrý. Neexistuju tady. Dobrý, to musím teďka teda se dostat někam jinam, do nějakého safe místečka, třeba tady. O, tak, dobrý. Ježišmarja, mě pronásleduje. Ten týpek mě pronásleduje. Upal ho! To je další desítka. Oho! Dobrý, dobíte se tam, kluci, dobíte se tam. Dobrý, showdown. To je to, co potřebuji vidět. Oši, nechte mě být. To už nešlo, ti měli moc powerů. Zdechl jsem na Edgara, kterého jsem potkal, ale Eve tady má docela jako čileček na té... Ježiši, kde jsi mě to spavnula? Čileček na té vodě. O, tady Shelly se objevila z jakého důvodu. Dobrý, tak tu asi nesunám. Jo, sunám, dobrý, a žiju, Bull mě nechá bejt určitě, jo, je to chábr, bráško, nech mě bejt. Dobrý, tak já si jdu proletět. A tady je ten Edgar, toho potřebujeme sundat a potřebujeme sundat i to. Bula, ježišmarja, teď jsem zase letěl někam, kam jsem neměl letět. Počkej, teď si to tady dáme navzájem. Dobrý, teďka mám hozený odskok. Ajajaj, Eve je dole, toto je blbý, potřebujeme druhý místo. Někde je skákající Edgar, tady si bude spouštět potion, dobrý, ten si vezmu. Musím když tak našlapovat správně, dobrý, nice. Teďka se tady přihodím směrem k vám a zkusím vám tady dát damage, protože Eve bude skákat. Ultim. Ne, jsem dal, ještě nejsem mohl dát ulti, ale nevadí, druhý místo, takže postupujeme na další mapu, ta je magořina tahle mapa, lol. Kriste pane, co je tohle za mapu? Tady jsou samý speedy a jmenuje se to Brawler Speedway, OK, tak tady jdem na speedu, vezmem Bonnie, ještě jsme takhle pořádně za ní nehráli. A tady to bude docela vodržku, jestli tam přijde nějaký tým, protože jsme se rozdělili. Ale dobrý, pokud mi to tady ten start hodí jako 4 bedny, tak to bude velice nice. Tak, tady hezky to nachystám svému duo playerovi, aby vzal ty dva ty, super, dal mi srdíčko a teďka musíme někoho sundat. Jo, kráso, střílet tady v těch speedech, to je docela úlet. Jo, moje emzačka je znovu mrtvá, takže to není úplně dobrý. Ale třeba si tady poradím. OK, showdown už.
Ona tam někde někoho sundala, já vůbec nevím, kde jsou... Jo, tady, ježišmarja, 17-kovej Karl? Jsi se zbláznil, kámo, kde jsi to nažral? Kam ujel? On někam strašně rychle odjel. Ty krát... O, tady! O, LOL, on se zasekl o to, já jsem ho trefil! Jdu rovnou tam, skáču tam. Ať to mám, já jsem nevěděl totiž, kde ta šelina ještě v té době byla. Já mám strašně velký damage, teď jak mám těch powerů. Nice, tak to se povedlo. To se snad spustil s tou stejnou, ne? Nevím, jak se jmenovala, nicméně mám taky MZačku, mám pocit, že to je stejný skin. Nejsem si samozřejmě jistý, ale... We will see! Teď jsem ti chtěl pomoct, kámo. Doufám, že to není ta stejná štěli, kterou jsem vypl třeba minulý kolej, když to by mělo být asi jinačí, ale nazdar, nazdar. Tady jsem si našel docela nějaký safe point, pokud myslím, že nikdo nepůjde, tak to bude velice nice. Tohle si vezmu. O, ježiš, Mortis. No, tak tohle není úplně good, ale jo, už tady máme mzačku, takže tady nabereme powery. Jestli mi dá ten stejný emote, což asi nedá, proč jsem tady neměl nachystaný, tak to není ona nejspíš. O, ty krás to ani nedostřelím. Jak běží rychle. Ježiš, půl se tady pouští do té česí, to je docela nice, Teďka tady ještě jeden tým, já tady vlastně ještě můžu dát gadget a být rychlejší a načítat to snad rychlejší i ten damage, ale teď se na tom slowu, to je blbý, teď jsem byl na slowu. Bull a česí again, ok. Já to udělám, je to risk, ale bude to zisk, protože mám velký damage a on taky, ne, Ems, to jsem podělal, já jsem trotl. Ale jako šestkovej El Primo a mi tam potom sunal na blízko ještě víc, takže musel jsem to udělat. Mzačko, bacha, máš tam toho El Prima? Dobrý, on se tě bojí, ještě že se jí bojí, ty kráso, to je dobře pro mě, že jo? Trošičku trotlík, ale využil toho a už mám pocit, že tady vidím třeba 3 lidi, co se jmenují Leon. Ale zatím nám to vychází, potřeboval bych stack, ať se tady potom můžu přeskočit stěnu. Už tady musím asi přejít, protože nám to nastakovaný, teďka se tady stává. Toho dost hodně, pojď ještě ultimátka směrem na ně, tady je Mortis a ten to dostává, let's go, tak to se nám povedlo, to je mega, nice. Ok, byla to jiná MZčka, teďka má třetí MZčku a zase je to jiná, protože teďka jsem se koukal na ty jména, ale jako celkem jsem si oblíbil tady ten spodek, takže naberem tady co nejvíc beden a půjdem na to. A ten risk byl nakonec zisk, takže dobrý. Jako nechceš třeba něco začít dělat? Zvláštní hra, Roza to tady zatím kempí jako s Galem. Já jsem se tady zatím nastakoval, moje MZčka nehraje, takže jako docela dobrý. Oh my god, ne, nech mě bejt. Dobrý, ještě jsem se tady docela vzdálil. Ale tohle není dobrá pozice pro nás. Krasu, ty jsou úplně blízko. Ta i jsou úplně blízko. To je magor. Tak jo, díky, že jste mi vlastně asi celkem zachránili hru, uvidíme. Ok, Roza se tam pustila do kolta a teďka mám, wow, tady jsou ještě miny. Ta MZčka tam zdechla na zónu, ona prostě nehraje, ona afkuje, to je úplný magor. Jako, co mám teďka dělat, tam totiž ještě stane gay, ale já jsem tady solo. Dobrý, ale oni se mě bojí. Ale už i tak máme win, takže je to dobrý, takže můžu tady trošičku riskovat, tady ještě byla jedna mina. To je škoda, že jim tam nezůstala na to až půl na mě. Jo, dobrý, MZčka dá takhle ultimu, nažene mi je tady jo, mě odhodili. Dobrý, tak jo, ne, oni mi zdrhli zatím každý úplně jinam. Pojď. Ne, ten damage na Rozu v ultimě nemám, ale nevadí to, druhý místo nám dává win, takže této mapy se navíc i dokonce zbavujeme. A teďka už půjdeme na poslední, a to je teleport tag, a tam by asi mělo být hodně teleportů, předpokládám, tak uvidíme. Napadlo mě to tak tematicky a vzal jsem Stua, takže tady dneska vlastně máme celý trio a tady zatím nemám vůbec přehled na té mapě, takže nevím, kde jsem se spustil, nevím, kde co je a nevím, po kom a kudy mám jít. OK, tenhle se mě docela nebál, ale pozor, ten se nenajetej. Jak je to pomalý najednou, to je strašný. Nicméně, já to tady asi využiju, protože já chci určitě ten box, takže tady uděláme si prostor s pingvínem. A teďka už půjdeme spolu dál. Díky za palec, kámo, díky. Tak jo, Daryl využil první teleport. A teďka... Dobrý, já jsem si právě říkal, jestli tady ta Sendina není, ale dobrý, ty kráso, dobrý, nechoď tam, kámo, ne! Přišel jsem o kámoše za 5, 4, 3, ještě dřív. Ach jo. Ježišmarja, tady se spouštějí roboti. Ty kráso, jdu zariskovat. Dynamike, dobrý, aspoň jsem mu to vrátil, kámo, ten tě předtím zabil, takže dobrý. Po někom se tady spustil robot, to by bylo docela dobrý toho využít, ještě stále jsou 4 týmy. Ty kráso. Dynamike 10-kovej. To není vůbec dobrý. Vůbec nevím, kde se hlavně schovávají ostatní týmy. A nejspíš to bude tady někde v těch bočních keřích. Já. Pingvin můj zase dole. Jo, pozor, tady je Dynamike, který... Oh, když jsou nám... Nice! A ještě navíc ten robot zabil toho Dynamika, co byl tam. Tak to je docela dobrý. Oj, kalo! Nice! První místo tady na této hře. V první hře.
Dobrý. Big box, OK, berem, pojď. Dej mi ho hnedka, jak to půjde. A víte, co mi má padnout. No dobře, tak mi to nepadlo, nevadí. OK, Eevee, doufám, že vezme ten box. Bylo by to fajn, já tady zatím vezmu ten další box. A je tady další Dynamike, no a jako zjišťuju, že ten Dynamike tady je docela dobrý, protože vlastně já mu toho tolik neudělám, pokud si nezničím tu stěnu. A těch stěn je tady docela dost. OK, Eevee tam někoho zabila? Tak to je nice. To je nice, good job. A ještě tady dokonce máme další bednu a nevím, proč teďka stojíš na místě, máš tady hodně mimin a ty někam běží, tady za těch kluků bude robot, ten tě nejspíš zabije, pokud nebudeš rád. Už hraješ, toho bychom mohli vzít, kámo, pojď ho vzít, teď máme potom ještě větší výhodu, protože ty mimina tam běželi někam za někým do fightu. A to bude velice super teďka, protože máme 6 powerů, ještě další 3, paráda. O, Frank 11, kovej, ty krásu. Dobrý. Jsem tady jako záchrana. Nechtěl jsem k němu dashovat, protože kdyby mě najednou sundal, to by nebylo vůbec dobrý. Rychle ho sundat, máme velký damage. Teďka bude nejhorší. Jo, a ten El Primo, a ten Frank má účko, což není vůbec dobrý. Takže toho se budeme muset zbavit, než tu ultinu dá i přeskočila dobrý. Teďka bychom mohli sundat ho. Nice. Pozor na ty dynamity. Pozor. A teďka už. Dobrý. Super, to jsem si šetřil. Krása, nádhera. A teďka už to tady nezvládneš, kámo. Paráda! A jo, máme tady další big box. Tak pojď. Potom nejspíš bude ještě třetí, poslední. Jo, dvojka. Ne, to je Gear Token. Kde je ten gadget? Kde? OK. Jsem s Galem, což je celkem fajn. A máme tady dost beden na začátek. Což vypadá dobře. Tady ti ještě takhle pomůžu. Máme tady další dvě. Pokud teďka nikdo neskočí do toho teleportu, tak to bude docela free start. A vypadá to dobře, nechci chodit kolem toho keře, ne, tam kámo naraz nejdem, to by byla smrt, kdyby jsme tam někoho potkali, byl by to lehkej trou. Dobrý, toho jsem sundal, hezky jsem si řekl, kudy půjde, ale štve mě ten robot, protože pokud ten bas s tím Dynamikem tam toho robota dali, tak budou mít docela výhodu do startu. A taky že dali, už mají 6 powerů a teďka si ještě navíc budou chtít brát dalšího, ten můj Gale někde tam jede YOLO, takže možná vypnout ten poslední tým, to by bylo docela nice. Jenže, tady je sedmičkovej search. Ale ten tam dal ještě toho posledního, OK, good job, ale teď to bude strašně těžký udržet to tak, aby jsme dali to druhé místo, protože tam budou minimálně devítkový, je tady sedmičkovej search na středu. Jo, a to je přesně to. Co se nemělo stát. Mám 8 gemů a chce to 9. OK, máme dokoupených 170 gemů. Kód Destro, nezapomínejte na to. A teďka samozřejmě tady potom můžeme mít i takovou odměnu. Ale zbývá nám poslední hra, takže musím to dokoupit, jo. Na té první mapě prostě jsem prohrál dvakrát, tam to moc nešlo. Ale prostě s těma randomákama je to hol těžký borec, prostě jde do stunu. Jakoby se nechumelilo, tak co mám potom s těma týpkama dělat, prostě když přijdou. Hej, Dynamike má stun! Jdu k němu. je to těžký. Zjišťuju, že stu není úplně dobrý tady na tu mapu, ale tak už to snad dojedem, ne? OK, what? Co se tam stalo? Jak to, že se tak sundal? OK, jedině to je jedno. Nechci to vědět! Já tady prostě udělám tohle, protože víc damage a víc věcí bych tam nezvládl udělat a jako tolik powerů už nedáme. A já jsem rád, že to máme splněný, protože to byl pain tady s těma lidma hrát. Máme tady big box a potom snad i tu krásnou výhru. Takže pojď. Ne, není tady gadgeta, ale máme tady krásný spray a taky si tady v shopu můžeme koupit player ikonu, která krásně ukazuje na tu challenge, na naše trio a hlavně samozřejmě taky na našeho Stua, takže si to tady lupnu hnedka v ikonách. Let's go. Tak nám to ukaž teda, jak to vypadá. Ani se to netřpičí, ale tam se to třpičilo. A ještě jsem si chtěl vyzkoušet tady tuhle. Určitě jsem taky ještě neskoušel, krása, ale prostě na tohle nic nemá, jako bych chtěl říct asi, no. Dámy a pánové, pro dnešek to bude všechno, pokud se vám video líbilo, like, odběr, zvoneček, buďte ready na Discordu, Instagramu, budou soutěže, nebojte, vyhlásím teďka, nebo ne, musím vám vyhlásit, nevím, to odevzdám a potom budou, a mrkněte na toho Vubliho, který ho tady někde máte, jo, koukněte na to, uvidím se příště, mějte se hezky, čau.